Čau čau, zdraví vás Kuncoš, já ho nemusím tady entrovat dungeon. Jsem rád, že jsem to stihl, musel jsem rychle zapnout nahrávání. Musel jsem si zatankovat a budeme dneska tankovat. Čau čau, ještě jednou, čau čau, zdravím vás u pátého dílu z naší série Tanková výprava, kde budeme tankovat. Tankovat jo, takže bych mohl jít tankovat, když už tankuju, že jo. Tak, ahoj. A trošku mi to zase hra laguje. Já nevím proč. Nevím proč je to laguje, ale to jsem chtěl říct, že koukneme se, co to je. Fakt, že holy. Wow. Jejda, to je fail začátek, to je fail a vůbec na to nejsem připravený. Ježiš, teď se omlouvám, že za to vůbec nejsem připravený. Jsme u pátého dílu z naší epické série, kde budeme tankovat, hrát za tanka. Minulý díly, jak jste již možná viděli někteří z vás, já se ještě kouknu na zvuky, jo dobrý. Jak jste někteří z vás možná viděli, jsem moc nemluvil, tak snad doufám, že dneska to bude lepší, ale taky důležitý, že v minulých dílech jsem hodně tankoval. Teda, právě že netankoval. V minulých dílech jsem právě že zbytečně healoval, protože jsem chtěl ty dungy s váma zajít a říkal jsem si, že nebudu mít jindy čas na to. Takže i dneska jsem si ten čas udělal a je to úplně super, že se jde jako tank, protože aspoň konečně naše série se jmenuje od toho, že je to tanková výprava, že jo. Přesně tak. A už si tady krásně tankujeme nějaké mobky. Tak teďka teda nemám cooldown na tady toto. Tak počkáme chvilinku. Tak dobrý, tak je zabijeme všechny. Doufám, že tady toho mám naagrovanýho, paráda. Ty prosím tě, proč to jdeš agrovat, ty vole? A nemám cooldown, vole. No tak teď musíte tady čekat na to. Ježišmarja. Počkej, já jsem si je naagroval. To je divný. Jo, aha, ještě tyhle ty kruci. Pojď sem. Pojď sem. Tak. Všechno musíme naagrovat. I tohohle naagrujeme radši. Aha, ten už je naagrovaný od něj. Protože on už není tady mlátí dlouho. Tak, teď tady zase o čem jsem mluvil, protože zase jsem v zápalu hry a neumím dělat dvě věci naraz, ale to už vy znáte ode mě, že jo? Tak pojď. Oh. Nice, všechno to nágrujem. Tohodle pojď. Ježíš, já nemám jeho nágrovat. Hele, healuj mě. Tebe taky potřebuju nágrovat, pojď. Oh shit, healuj prosím tě. Dobrý, já se vyhýluju sám. Svým World of Glory. Tak, prvně zabijem ty mobky okolo. Tyjo, to tankování, musím uznat, že mi to vážně baví. Tankování je super. Vážně mi to baví, tyjo, i když to moc zatím neumím. Jak vidíte, snažím se to učit, jakž tak. Já doufám, že ten boss jde do mě, jo. Snažím se to nějak učit. A mám tady moje největší damage. Oh, nice. Protože já mám hodně toho AOE, no. Jako musím uznat, že tady ta Roguna s tím sickness nám opravdu hodně pomáhá. To musím uznat. A tak OK, no já jsem taky dřív chodil do dungeonu se sickness, když jsem začínal s bosskem. Tak vylutujem, to nepotřebuju, že to už mám. Double kill. Tak, já nemám zapnuté stopky. Tak zapínáme, to nechci, že to už mám. Štít, mám ten lepší, OK, jdeme dál. Ty jo, ono ho to dodžnulo, kruci, now. No, a když je to tankování nejde, tak mě to vážně teďkom baví, já vím, že jsem to teda už říkal, ale myslím, že bych se to mohl naučit do budoucna a bylo by to super, že bych tankoval dungy. To, co jste věděli doposavat, bylo, že jsem hrál za healera. Moje healerské kvality, které se moc neukázaly, protože jednou je tam umřeli lidi, možná vlastně i víckrát. Teďko nevím. A zase není to takový ten klasický
super let's play, že budu chodit dungy, co jsem nechodil, že budu chodit off screen. Já jsem se rozhodl, že budu chodit i ty, co jsem už byl. I když vlastně jsem je už byl, takže ono je to ale jedno. A to nechci. No to nechci. Ono je to jedno, protože minulý díl jsem healoval, že jo. A já si myslím, že by to mohlo být OK. Když se koukáte na specific, tak už můžu jít. No, nic nemůžu jít, to ví, no, nevadí, nevadí. Jako vidíte, já prostě nepoužívám žádný spell a úžasně si to aggro držím. To je super. Možná i tím, že mám největší, no nemám ten největší damage. Prostě fakt se mi to líbí, že tady ten Arcturus Fury vám hrozně moc usnadňuje život. Tak já to taky natáhnu, hoši, jo? Souhlasíte s tím? Výborně, ty jo, oni do nich nedamagejou, ty jo. To jsem ani nečekal. Tak to jsem vás podcenil, ale myslel, že oni už jenom začali mlátit a nenechali mě to nágrovat. A oni normálně nechali, ty jo, to je paráda. Super. Super. To jsem vážně nečekal, super. Až teda na tohle z toho, o, tak ten už je v pohodě. Ten, co doteď měl sickness, tak už je v pohodě, už sickness to nemá. Tak počkej, to vás tak hezky na agru. Tak dobrý, ten mi ten to vzal, OK, chápu. Ty, kam až tím jdeš, prosím tě, mě řekni. Chudák tady milí, 2 mili DPS, kvůli tobě tady musí. No, budu radši říkat, oh, vyhýluj mě. Těže mám ten self heal, tyjo. Heal nám spí, nebo nevím co dělá. Přitom je to holina. Už by mohl healovat. Tiger's Eye, OK, beru. Oni to needujou, tyjo, na co to potřebujou. A nemám až tak low damage, tak koukám. Jako, já vůbec se nekoukám na tu damage. Vlastně, když si dám overall a dám si to yes. Tak odteď se koukneme, kdy bude mít největší damage. Vidíte, stačí jeden klik. A už je to v OK. Tak, pojďte sem, hoši. Teď to bude hardcore natankovat, já vím. Že si je nebudu držet. Já mám plošák maximálně na 3 borce, takže to je pro mě moc hardcore. Držet si je všechny na sobě. No ale v pohodě mám všechny. Mám všechny na sobě, paráda. Zabijeme, chylíme, vidíte, mám tady největší damage, tyjo. Tak tohle nechceme, takže jen greed, čistě jen greed. Se těším, až budu mít, myslím, že je to o 22, ještě jednu AOEčko. A to je úplně super spell. Tomu hned ukážu, myslím, že je to v holi. O, já nejsem vycvičený. Concentration, jo, o 24. A to se těším. Počkat, nepůjdem radši. No to je jedno, kudy půjdem, že jo. Vy chcete na ty questy, já už mám si to splněný a ne. Ale OK, můžeme. Všichni si ty questy splnit, jo? Tak, všechno to naagruju, hezky. Heal mě a healuje, no to je parádní. Nečekal. Ne, ty jo, ani proti němu nemám. Healu je super, ale jenom mě mám nechal umřít, třeba jako teďko. Kdybych si chtěl self-heal, tak jsem si prdeli. Nějak jsem to zakecel. Já doufám, že už teda mikráku nešumím, protože já jsem často mikráku šuměl. Tak jdeme na to. Všichni manu mají, takže je to OK. A vidíte, furt mám největší damage, tyjo, to je nechutný. No a výborně, damageuje. Tam je další Avengers Shield. Tady je na single target, tak máme se koukneme, jestli bude mít největší damage. No tak jako Frostmage. No a možná mám největší damage mezi takovýma lidma. Zajímavýma, no a už to tak viděl. Tak jo, teď dostaneme odměnu, bych řekl. To tady jsme vzdali dům, paráda. Strange agility. Oh, to mě padlo i minule. A někdo mi to zčořil. Aha. No dobře, je nás tu víc, co by to chtělo. Ty kráso. To chtěli úplně. To chtěli zase.
A zase mage? Ne, tyjo, ne, to nechce mage. Hele, a padl mi nějaký kluk. Stamina, intact, spirit. No, to nechci. Jako není to špatný a nechci. Jož, už já jsem čekal. Ty proč odešel? Ještě na questy, ne? Nebo nechcete? A to dělám pro vás, ty questy. No, to je stejně ruku, na která to dělala Perlice. Oh, teď jsem to podělal, že jsem to nedal. Chci všechny naagríčkovat tady, pojď, naagruj tě, kamaráde. Tak, Shadow Bolt je na mě, prosím tě, neáš. Ne, umřeš za chvilku. Nice. A se radši vyhýlu. Tak co, ty stejně já ty holy powery nějak nevyužiju. Takže prostě to, že se vyhýlu, je pro mě... Tak počkejte, ale já jdu blbě, že jo? To máme i tudy, jo. Tak chcete na questy tady? Pojďte, jo. Výborně. Tak zase naberu víc, ať to není taková nuda. Pojď. Tak. Tak, ty si jednoho tady bereš, no tak to ber. Tak, paráda, když to nabereme po více, tak se to líp pak killuje, řek. Aspoň teda pro mě, a to všechno si na agru, pohodička. Tak, paráda. Tak, pojď, ještě ty umři, tak, parádička, Tigerzai nechceme. I když, kdybych dělal nějakou dobrou profku, tak se mi to bude hodit jako svině. Vidíte, já mám ty docela jasně vedoucí první pozici. Tak, pojďte, naberte, naberu si je, pojďte, pojďte hoši. Ouš, tohle mi nedělejte, prosím vás, to mi nedělejte. Utlis, utlis jste, pojď sem, tu budeš po mně. Ty Warlocku, tu budeš taky po mně. Výborně, aspoň využij nějak World of Glory. Hele, ty jdeš po něm, jdeš po mně? Paráda. Tak. No vidím, jako není to žádný profi, ale myslím si, že to zvládám. Tak to tady nechceme. Tak pojďte bubabubat. Tak, nádhera. O, oh, vyhýlu mě, prosím tě. Ty, co mi dává, co mě tak dává na prdel, ty jo. Paráda. Kutli jste, pojď. Jo, to opravdu mě to tankování baví, když mě to asi moc nejde, vážně mi to fakt baví, to je super. Lepší než damageování, to je taková nuda. Ježíš, já čekám, že to dá do obou. Tak, ale pohoda. Pohodička, žijeme, přežíváme. Tak, až teď naberem všechny tři a budeme jako velký borci. No, prvně zabijem tyhle ty malý, nebo ne malý, ale tyhle ty. Jako já ty questy nemám, ale já to s nima můžu jít, protože tady by to video bylo hrozně krátký. No, nice. Tak. A vidíte, mám jednoznačně největší damage. To jsem tank. No, v budoucnu už to tak nebude. Když do těch, do té 60 by to tak ještě mohlo být, ale pak už to tak nebude. Nádherně si ho držím na sobě. Tak, ještě párkrát pro něj jebnem. A bude down. Nice. Ten si to potřebujete, já se s vámi kouknu na tenhle fight. Vidíte? Mám největší damage. Tak, a já myslím, že je to u konce, ne? A tady s mýma kamarádama se rozloučím, pokud ještě nechci jít nějaký mobky, jakože mě je to úplně jedno, protože já jsem byl 17,5 a tenhle dunk, i kdybych šel ještě hodněkrát. Hele, počkejte, tady ještě, ne. Tohle! No jo. Hej, co ty tady vyvádíš? Co ty tady prosím tě vyvádíš, tyjo? Jak se tam k tobě dostat? Jdem mu pomoct. Jasně, že mu jdem pomoct. A jasný, že mu budeme pomoct, protože tady nebudeme na něj čučet. Potej... Tak, nagrujeme to všecko, jdeme, hrajeme, jedeme.
Já jsem si neuvědomil, že tam je ještě jeden, no, on psal tu, no, já jsem si to tady, samozřejmě, já jsem si to nepřečetl, já tady ukazuju prstem na obrazovku, jako, určitě to prostě vidíte, že tam to je jasný. Hele, ty, prosím tě, proč ho tady agruješ? No, já to nedělej. Ne, já jsem to podělal. Tak, musím na všechny dát nějakou damage, aby oni šli po mně. Se radši vyhýlu. O, to jsem nemusel, kdo mě healoval. Ale okej. Já tady to Avenger Shield si šetřím, až ho pak to... Aha, tady to se nemusím šetřit, protože tady je boss, který má 7k. Chvilku bude trvat, než to uděláme. Ale co to je, kloťácký? Nehodilo by se mi to na to, na tu holinu? Needuje to někdo? Já se to vemu na holinu, počkej, já stejně nemůžu, no to je jedno. Já stejně to nemůžu needovat, no. Tak, doč. Ráda doč. Tak, už umírá. Ono hodně ta mejska mě pomohla v damage, no. Oh, yes, tak to needujem. Jo, aha, var. No, kurňa, var mě to vzal. No tak nic, nevadí. Já ještě tebe nágrujem. Tak. Nádhera. Pojď, umírej. Někdo tu má level, gratuluju. I když to nepíšu, tak gratuluju. Tak, vybereme. Ty už máme jen 13 místa, bug. To není nic moc. A nebudem tady přece zabíjet po jedný mobce, to není náš styl, že jo. Ježíš, co mě to zase tady... Ježíš, jaký low health, kurňa? What the fuck? Jak jsem mohl umřít, jo? To nechápu. Co mě dal takový rány? What happened to me? No, nevím, nebudu to řešit. Snad tě nesne tady ten magor. Sorry, no a v pohodě. Teď jako tohle tomu já se ani nemohl nějak moc zabránit, protože... Luck. No hele, nevymlouvej se. Tomu jen tak zabrání nešlo. Protože ty jo, ty mě tam najednou dostali prostě úplně... Dali mě na prdel, totálně mě dali na prdel. Tak a teď jakož nemám AOEčko, tak tohle bude dost velký problém. Nevím, jak to na agru pořádně. Já se radši výhru sám, že prostě na to spodí. Tak počkej, tady ještě jeden a nejde po mně, jo, paráda. Pojď, ber ho. Ten nejde po mně, jo. Tak, paráda. Sorry lidi, že s tím tady tak běhám, ale prostě nic to já tady jinak, jo, nenágru pořádně. A nevím, proč ty mobky tady zabijíme. Když už bychom ani nemuseli. Hele, já si myslím, že na to kašlem, ne? Nebo jich to chcete ještě zabít, tak na XP, viď? Tak, ty jsem udělal zase kravinu, no, nebo... Oh, shit. Fuj, hlavička. Pojď, vyhýluj mě, ty vole! Uf, máš štěstí. Opět jsem se zapotil u toho. Ani nevíte, že se WoWka můžete zapotit, to je sport. Jste nečekali, že WoWka je sport. Jste neřekli, že? Ale se to někdy zkuste, jo. Zkuste si vžít sem do mojí situace. A hned uvidíte, že WoWka je sport. Ale lidi, já myslím, že na to kašlem, ne? Jo, to jsi taky borec, že si teď bereš questy, to... Hele, ty už zmizel. No to záme je bez hýla, ne? Oh shit, tak to nedáme bez hýla. Já jsem debil, hoši, zdarec, hoši. Teď budeme tak hezky tady, uvidíte, jak umíráme. Shit. Out of dungeon. Ne. Proč jsem to dělal? Proč jsem nelívnul? Bože... Co jsem to vzal, Magora?
Ježíš Maria. Orgrimmar, co? Orgrimmar, jo, jasně. Tu tady je nějaký Orgrimmar, nějaký res. Ani nevím. Ty, já jsem blbej, jsem to napuloval všechno. Nevadí, nevadí. No, mate se lívnul, tyjo, paráda. Pak super, bomba, vyborec. Tak, já vím, že když enter instanci. Tak, hele, já radši honem to. Out of dungeon. Tak. A pátý díl je u konce. Opět jsme zašli Ragefire. Doufám, že už nepůjdem po třetí, protože to už by bylo fakt jako nuda. I když teďkon jsem si aspoň zatankoval, což bylo super. Pak leave, že se vyhýlu. Ještě by se mě tady hodil nějaký. Nějaký útrenér, útrenér, útrenér by se mi hodil. Tak dokud se mi náhodou nepřišla pošta. Což pochybuju silně. A já jsem to vyhrál zrovna, když už to nepotřebuju. Ach jo. No tak nic. Takže já se s vámi rozloučím, jo, rozloučím pro tento díl, doufám, že se vám líbil. Byl to pátý díl, takže určitě začnete další videa a uvidíme se u dalších dílů. Čau, čau, mějte se.